soupeřů na světových šampionátech. Britové teď mají stejný sled zápasů jako před 3 lety ve Velké Británii. Letiery. No, Američané ještě mohou zahrozit oslabení v posledních sekundách. Ale ten už neměl moc času, jste to zpracoval si to a ten vidět ten kotouš, který přední. Ještě ale si vzal puk Myers, Peak a Myers tečuje, Američané vedou 1-0. 15. nahrávka přijde na Peaka, který nikak nezazmatkuje, podívá se, on moc dopředu vidí Myerse, který tam... Tečovaný puk, ale Vysl stihl zareagovat, teď ovšem byl zcela mimo svoji pozici. Ano, v podstatě vůbec nevěděl ten kotouč, on se otáčí. Na druhou stranu. Ano, on se otáčí úplně na druhou stranu, než má. Úplně krouží po levém kruhu a čeká, až na něj přijde přihrávka, ale ta nakonec nemusela. Podívejme se ještě jednou, Vysl v podstatě sleduje, nevidí vůbec. Farrell udělal dobrou práci, on naznačil. Vysl připraven, Schmidt. Jones a Bellows ještě v závěru, další ostrá rána. 2,3 sekundy se vrátili zpátky na kostku a Swayven už může být v klidu, protože kotouč je v rohu.